Středoformátový systém Mamiya RB67. Mamiya RB67 je středoformátový systém, v našem případě s šachtovými hledáčky. Ostření zde probíhá posuvem celé sestavy objektivu. Ovládání ostření je na obou stranách fotoaparátu. Na objektivu nalezneme nastavení času expozičního a nastavení clonového čísla objektivu. Na pravé straně máme páku natažení zrcadla a natažení závěrky. V tuto chvíli je již nataženo, nejde tedy posunout. Zezadu je přístup k filmové kazetě. Můžeme fotografovat jak v horizontálním, tak vertikálním formátu. Kazeta lze volně otáčet. Formát snímku je 6x7. V hledáčkové šachtě vidíme linky vyznačující formát obrazu. Pro vertikální pozici jsou to dvě čerchované linky po straně, pro horizontální pozici jsou to červené linky nahoře a dole v obraze v zrcadle. Hledáčková šachta má u většiny našich přístrojů výklopné zrcadlo, ne vždycky je spustitelné tlačítkem, u starších strojů tlačítko chybí a je zde potom závlačka uvnitř šachty, díky které se dá zrcadlo vyklopit, lupa vyklopit, ne zrcadlo. Výměna objektivu. Výměna objektivu probíhá v prvé řadě se sazením objektivu, což je možné pouze v plném natažení fotoaparátu, to znamená, když je natažené zrcadlo a závěrka, a otočením okruží objektivu srovnáme pozici všech bodů. V tomto případě červená čárka, bílý bod a červená čárka. V takovéto pozici jde objektiv opět nasadit na fotoaparát a opět zamčeme v pozici okružím. Dobré myslet na to, že okruží není nutné přetahovat, aby šel objektiv taky ještě někde sundat. Výměna filmové kazety je druhá věc, která vás asi bude zajímat v případě, že chcete měnit film nebo měnit kazetu. Lze to tak učinit pomocí dvou zámků ze zhora a ze spoda fotoaparátu. V ideálním případě tyto zámky budeme odemykat a zamykat současně. Odemčením zámku je kazeta naprosto volná z přístroje a v tuhle chvíli velice opatrně, aby se nic nedostalo do zrcadlové šachty. Jak si můžeme všimnout, zámky jdou zamykat a odemykat i bez kazety, což je trošku dvojsečné, protože občas se povede zámek zamknout a nejde víc odemknout. Je potřeba zmáčknout takovou skrytou západku na hraně tohoto filmového adaptéru a potom lze zase odemknout zámek. Po manipulaci s kazetou ji opět nasadíme na fotoaparát, aby zrcadlová šachta nezůstala odhalená. A samozřejmě kazetu zamčem na jejím místě. Je potřeba zkontrolovat, že kazeta se žádným způsobem nevyklá, že drží na všech místech a že je nasazená rovně a správně. Založení filmu. Zakládáme středoformátový film, a v tomto případě od společnosti Ilford. Jde o 10snímkový ve formátu 6x7 černobílý materiál. Ale samozřejmě můžeme použít jakýkoliv jiný materiál z jiného výrobce, barevný, černobílý. A opět sesadíme filmovou kazetu z těla přístroje. Jde to dělat i bez sesazení kazety, jde to dělat přímo na foťáku. V tomhle případě si ukážeme, jak to dělat při
či se sezení kazety, postup je stejný. Odemčeme dva zámky po stranách dvířek kazety a otevřeme dvířka kazety. V tu chvíli můžeme z kazety vyjmout její vnitřek a do této vnitřní kazety budeme zakládat film. Můžeme si všimnout na levé straně kazety, vnitřku, je cívka a na pravé straně je prázdné místo, kde se bude film navíjet. Teď vidíme, jak se film bude otáčet na pohyblivém čepu, na čepu ovládaném pákou převíjení. Je nutné tuto prázdnou cívku přeložit na právě tento otáčející čep, aby se nám film navíjel právě na tuto prázdnou cívku, která tam bude umístěná. Tudíž přeložíme prázdnou cívku. Je dobré si zkontrolovat zářez na té cívce, aby se srovnala s rotací toho čepu. Ve chvíli, kdy je všechno na místě, cívka zapadla na svoje místo, tak můžeme založit cívku s filmem. V tuto chvíli budeme zakládat testovací film. Je to v podstatě jenom samotný papír bez filmu uvnitř. Postup je úplně stejný. Z jedné strany filmového pásu vidíme černou plochu, z druhé strany filmového pásu vidíme plochu potištěnou barvou, písmeny, vším možným, znaky, čísly. Film takto obepneme kolem kazety. Je nutná orientace správná, to znamená zvenku kazety vždycky uvidíme černou, protože na této černé straně bude sám film umístěn. Tudíž dáme pozor na to, aby film byl dobře navinut. A film založíme do drážky na prázdné cívce. Ve chvíli, kdy se nám to povede, tak je potřeba dávat pozor, aby nám film nevyklouzl. Teď se úplně nepovedlo založit. Založíme film do drážky. Občas je dobré si cívku pootočit. A film je založen v drážce. A dávat pozor na to, aby nám filmový pás nevyklouzl. Takže povytáhneme si ho, aby tam držel pevně a začneme pomalu navíjet film pomocí páky převíjení filmu. Zkontrolujeme ještě jednou, že pás je černý z vnější strany, že na něm nevidíme žádné písmena, čísla a začínáme navíjet film tak pomalu a plynule, aby nám nevyklouzl. Po chvíli si můžeme všimnout oboustranné šipky na pásu filmu, postupně se odvíjejícího z cívky s filmem. A tuto šipku oboustranou je potřeba zarovnat s šipkou nakreslenou uvnitř kazety. Ve chvíli, kdy tyto dvě šipky jsou zarovnány v jedné lince, kazeta je připravená k zavření. To vypadá, že by mohlo být. Takže kazetu můžeme zavřít do jejího krytu. Zkontrolujeme ještě jednou černou plochu z druhé strany. A kazetu
zamáčkneme a zamčeme zámky ze zhora a ze spoda. Zkontrolujeme pevnost kazety, že se nám nemá snahu otevírat, že je umístěn šíbr nebo dark slide na místě a můžeme ji instalovat na tělo. Dáme si pozor na to, aby kazeta byla na těle kamery opravdu přiléhala, aby nebyl zamčen jenom jeden zámek, ale oba dva. Kazeta by neměla mít žádnou vůli, neměla by se sama od těla nějak vyhýbat, ohýbat a měla by držet na adaptéru. V tuto chvíli je ještě potřeba převinout kazetu na první políčko. Převineme tolikrát, kolikrát nám to kazeta uvolní. Po převinutí na políčko číslo 1 se převíjení zasekne a dál již převíjet nelze. Až po vyfocení prvního snímku. Pro samotné fotografování otevřeme hledáček, zaostříme si, vyndáme dark slide, vyndáme šíbr, nastavíme čas a clonu samozřejmě a zmáčkneme spoušť na pravém spodním rohu kamery. Po zmáčknutí spouště zase už neuvidíme nic v hledáčku, protože se zvedlo zrcadlo, aby mohlo projít světlo na film. Musíme natáhnout právě ono zrcadlo a závěrku, k tomu slouží tato velká pálka po straně fotoaparátu a následně musíme převinout film o toto jedno políčko. V případě, že nám nejde převinout, tak je to proto, že starší typ kazet nemá automatický zámek. A je tam taková malá páčka přímo ze zadu kazety pod páku převíjení filmu, která je právě odemčení posuvu. To je ona. A ve chvíli, kdy nemůžeme převinout, zamáčkneme tuto malou páčku a už můžeme převíjet. Z horní strany můžeme vidět páčku přepínání single a toto je single a to červený puntík byl multiexpozice, v případě, že bychom chtěli fotit více násobnou expozici. Pokud nejde zmáčknout spoušť, nejspíš nemáme natažené zrcadlo, nebo máme samozřejmě dark slide, šíbr založený, nebo nemáme převinuto. Ve chvíli, kdy všechny tyto podmínky jsou splněny, mělo být zmáčknout spoušť a vyfotit tedy snímek. Po zmáčknutí spouště natáhneme zrcadlo, převineme film a v případě, že nechceme, aby došlo k samovolnému spuštění, je možno spoušť zamknout otočením zamykacího kruhu přímo na spoušti. Po jeho otočení zpátky opět fotografovat jde. Zase natáhneme zrcadlo, natáhneme kazetu. Na kazetě 120 filmu 6x7 budeme mít 10 snímků a po vyfocení onoho 10. snímku kazeta přejde do režimu převíjení a nechá nás převinout film. Je dobré převinout film bezpečně daleko, to znamená nějakou chvíli ho převíjet, i když už se třeba zdá, že film je plně převinut. Ve chvíli, kdy jsme si jistí, že film je převinut, založíme zpátky šíbr a můžeme kazetu sejmout z těla. Po sejmutí kazety samozřejmě odemčeme, otevřeme a vidíme, že film byl převinut na tuto navíjecí cívku kompletně.
Film je dobrý jeho konec ohnout, založit takhle pod sebe, aby byl vystužen jeho konec k potom otevření při vyvolávání a zalepit pomocí přiložené lepící pásky. Takto zabalený film můžeme bezpečně uložit do temného, chladného místa. K zakládání filmu je dobré si vybrat vždycky stíněné místo a nedělat tak na přímém slunci či přímém světle. Jak vidíme, tak cívka v kazetě zůstala. Zůstane tam až do příštího focení, aby bylo na co film opět navíjet. Kazetu potom umístíme zpět na tělo, aby nedošlo k poškození mechanismu zrcadla, samotného těla. A ještě se podíváme na zamykání funkce ostření. Ve chvíli, kdy ostření potřebujeme zamknout v konkrétní pozici, anebo nám přijde, že jde příliš zlehka, tak je možno využít páčky zamykání ke stužení posuvu ostření. Všechny naše fotoaparáty Mamiya RB67 jsou vybaveny redukcí na malý šroubový závit standardního formátu, tudíž kompatibilní s většinou stativů. Tak to je všechno. Doufám, že tento manuál vám i k něčemu bude. V případě jakýchkoliv dalších dotazů, buď konzultujte přímo mě, anebo máte možnost se podívat i přímo do PDF manuálu, kde najdete i další rozšířené funkce přístrojů, které by tady trvalo příliš dlouho představovat.